Ahoj všem, jsem makléř Martin a dnes jsme v Radotíně, kde mám pro vás pozemek 657 metrů čtverečních s vypracovaným projektem pro krásný rodinný dům. Pojďme se společně podívat na prohlídku. Zaujala vás tato nabídka pozemku s projektem? Pokud ano, zavolejte nebo napište a potkáme se tady na společné prohlídce. Budu se na vás těšit.